Máme hodně sněhu, viď? No, máme mnoho sněhu. 10 cm. To už, no, ale bylo tady 27 cm. Ano, 30. Jo, 17. dubna a tady je strašně moc sněhu. Hodně moc sněhu. Tak, ty jsi říkala něco důležitého, viď? Je to, že žijeme v iluzi, že jo? Ano. No tak to víme, že žijeme v iluzi, takže vlastně jako... Všechno jako, je to iluze. Všechno je to iluze, ale že... Ale jde tady o to, co v té iluzi vlastně řešíme. A já jsem ti říkala, no. Nebo to mě, to mě přišlo zajímavé, když jsem říkala, že mi přijde zvláštní, jak hodně lidí řeší politiku. Uh-huh. Jo, že se v tom hodně lidí jako orientuje, sleduje to, čte ty články a pak se o tom vedou dlouhé diskuze a že vlastně se zapomíná trošku na takové ty běžné věci, které se dotýkají každého z nás. Uh-huh. A konkrétně mě třeba zaujalo, že já vlastně nevím vůbec nic o porodech. Nevíš vůbec nic o porodech? Uh-huh. A to jsem žena? A mám okolo sebe docela hodně žen a místo, abychom třeba řešili tady tyhle věci, tak řešíme v politiku. Politiku, anebo tam tady tu věc, no. Která jako hýbe teďka světem, že jo? A jo, myslíš koronavirus? Jo. Ano. A zapomínáme třeba na porod. A že může být úplně jiný, že jo? A že může být úplně jiný, ano. A to by říkali co o porodu? Mně, no já vlastně vůbec nic nevím o porodu. Ty vůbec nic nevíš o porodu. já jsem se ptala své vlastní maminky, někdy už třeba, já nevím, třeba 12, 10 let, to tak jako to dítě zajímá, že jo, jak vlastně přišlo na svět, co se stalo, tak. A já jsem se ptala jako, co jsem slyšela, jako, že to třeba bolí, víš? Že porod, no já jsem to taky slyšela. No, jako, a já jsem říkala, a tak mami, jako, jak to teda jako probíhá, jak jako to jako bolí? A ona mi říkala, no, kolik mám dětí? Říkám, no 3? No tak to asi tak hrozný nebylo, ne? Ano, ti to zdravíme paní Stránovou. Mám tě ráda, jsi hodná, jenom že prostě se o tom jako nemluví. A mně přijde strašně super, že o tom někdo mluví. A toho někoho jsme si pozvali. Jo, my jsme si pozvali Veroniku Vojáčkovou a jak už dle jména, nebo dle toho příjmení, tak lze vytušit, že se jedná o ženu Mirka Vojáčka, který vlastně přijel společně s Veronikou. Takže Veronika Vojáčková je taková jako důla, porodní asistentka. Jo. Mluví o takových zajímavých věcech a pro mě teda osobně to byla jako velmi zajímavá zkušenost, protože já o porodech nevím už jako vůbec nic jako chlap, takže pro mě opravdu jako dozvěděl jsem se mnoho zajímavých informací a je to zajímavý. No tak jo, takže jdeme na Veroniku Vojáčkovou. My vám moc děkujeme za, a to vždycky musím jako říct, nebo ne musím, ale chci to říct, jo, že mě to dělá jako obrovskou radost, jako že nám jako píšete, anebo prostě jako, že nám píšete hezký komentáře, že to není nic jako negativního, nebo tak, že opravdu prostě jako ještě furt existují pozitivní lidé, nebo podobně naladění lidé, jako jsme my dva tady s Dominikou. A jo, a díky taky za příspěvky, nebo za podporu na náš účet. A pokud neodebíráte tady ten kanál, tak budeme rádi, když ho budete odebírat nebo když budete sdílet, prostě ať se ty videa dostanou, pokud to budete cítit teda, ať se dostanou co nejvíce lidem. Říkám to dobře, viď? Krásně. Jo, tak jo. Takže jdeme na Veroniku Vojáčkovou. A děkujeme ještě jednou moc. Tak jo. Veronika Vojáčková. Nám dorazila z jihočeského kraje a venku sněží a tady se hraje a tady se na ukule hraje. Tak jo, dobrý den, ahoj, my vás tady vítáme u dalšího dílu Hovoru ze země a vedle mě je, kdo je vedle mě? Veronika Vojáčková. Kdo to vlastně jako je? Ježiš. To je strašná otázka. Tak já ti pomůžu. Jseš porodní důla? Krůza. Důla. Důla. Ano, jestli to chceme do nějakých termínů, říká se tomu důla. Škatulek. Psychická podpora ženy. Tak. Já jsem přišel na to, že, nebo zjistil jsem u tebe, že jako od Dominiky a ještě přes nějaká videa a v tvůj web, že existují porody, které mohou být bezbolestné a
jak je možný, že se o tom dozvídám až teprve teďka, jako z pozice jako muže teda. Jo, protože jsem si vždycky myslel, že žena, prostě to je fakt jako ta bolest mezi těma chlapama, se vždycky říká, ty já bych nechtěl být ženská, ty, protože to fakt musí bolet ten porod a tak, víš. Jako... No to bolí, no. Takže to bolí. Jasně, že to bolí, jo, to bolí strašně. Já jsem taky zjistila o té bolesti až pozdě. Já jsem zjistila, že porod nemusí bolet, až když mě první porod strašně bolel. A když jsem byla na tom sále, že jo, a teď, já jsem teda takhle, já jsem poprvé chtěla rodit doma. A pak jsem trošku vyměkla a jela jsem do porodnice. No a v té porodnici to byl zážitek, jakoby můj porod, kdyby ho někdo viděl jakoby zvenku. Já jsem se na něj docela připravovala, hodně jsem o tom věděla, co se tak má dělat, ale nějak jsem úplně nevěděla vlastně to podstatný. A když přišla ta bolest, tak mě to úplně, jak to říct, paralyzovalo. Úplně si pamatuju ten pocit, jo, takový stažení, to se úplně, to je jako když tě něco bolí, tak se, to je takový, jak to, jako těžko, když to vezmeme úplně, potom jsem zjistila, že jo, že se mám u porodu uvolnit. To je třeba takový to moje nakonec. Jsem zjistila, že důležitý je se u porodu uvolnit. A já se u porodu nemůžu uvolnit, když mám bolest. Zkus se uvolnit, když seš u zubaře, vrtá tě tam. Tak seš se, tam můžeš si to hodně přesejít na tom zubařovi. Protože tam je to šílená bolest, že jo? Nebo šílená, já nevím, tak zubař. To je asi největší bolest, co zažíváme, že jo? No a teď co? Teď ti řeknou, uvolněte se, jo? To se prostě nedá. Takže tam je to takový začarovaný kruh bolesti. A já jsem se do toho teda dostala, nějak jsem porodila to první dítě, ale když... A pak jsem na tu bolest zapomněla, to se tak děje, ženy za to zapomenou. Ale když pak jsou znova těhotný, což jako my ženský jsme neuvěřitelný tvoři, že do toho jdem znova. Jo, já když to vezmu, když něco je takhle strašného, bolí to a ještě to dítě, ono není úplně, jak to říct, přátelský člověk, který ti vyhovuje. Jako, oni jsou vlastně hrozně obtížní, ty děti. A pak znova otěhotníš. To je prostě neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné. Takže já po třech letech, mě to trvalo 3 roky. Jsou ženský, který prostě si klidně po roce, rozumíš, znova otěhotněji. Nepochopím. To já teda nepochopím. To fakt hustý, no. No. Takže já po 3 letech znova. A když jsem byla asi v 6. měsíci, tak na mě dolehlo, a to jsem už mezi tím, právě jsem se začala zajímat o porody, jak to dělat líp, aby ty ženský jako byly, jakoby, jak to říct, aby hezky rodili. Jo, aby, protože jsem viděla, co mě se dělo jakoby při tom porodu, nechci říkat jakoby, a teď jsem se na to začala soustředit. Co se mi při tom porodu nelíbilo, jo, co jsem potřebovala. A to se tam vlastně nedostává v té porodnici. Tak. A tak jsem se, ale vlastně úplně první můj moment byl chránit ty ženy před těma, jak to řeknu teda úplně natvrdo, před těma zdravotníkama. Před těma zdravotníkama. Úplně první moment moje motivace byla chránit je před těma zdravotníkama, protože já jsem brala ty zdravotníky jako to největší zlo. Na té porodnici vlastně. Proto jsem do té porodnice ani nechtěla jít, jo. Já jsem nechtěla, aby mi tam někdo říkal, teď budete ležet, teď budete dýchat, teď budete dělat tohle. Takže proto jsem tam nechtěla jít. Pak jsem tam šla. Porodila jsem přirozeně a uhájila jsem si, to se takhle v těch porodních kruzích ošklivě říká, uhájila jsem si všechno skoro. Takže můj porod byl vlastně pěkný, ale můj výsledný jakoby dojem z toho, já jsem se tam ploužila po té chodbě, že jo, to prostě jako já jsem ještě jsem byla taková pitomina, že jsem si nevzala košily do té porodnice. Takže já měla takovou tu jejich košili a ona měla obrovský výstřih, že mě koukali ty prsa. Já prostě úplně hotová, vyřízená po tom porodu. Dítě jsem v podstatě jako byla ráda, že odvezli. Jo. A neměla jsem ze sebe vůbec dobrý dojem. A tenhle ten start jakoby toho mateřství mě hrozně... Mě vždycky kručí břiše, když si lehnu, takže jestli to bude slyšet v tom, tak to jsem já, jo, jako tohle, to je přesně ono. Teď jsi mi to připomněla, já na výšce vždycky, pojďte relaxovat, lehneme si, a já tam, že já jsem nikdy na výšce nerelaxovala, takhle vám to povím. Ty teďka to vlastně relaxuješ. Tak. Teďka tady relaxuju, takže. No počkej, tak, takže kručím. Takže... Já jsem to nedořekla určitě nějak. Nedořekla jsi, no, ale nakonec, já jako... Ty máš nakonec ty 3 děti, že jo? Že to, no jasně. No, že to byl strašný start, jo, no. Do toho mateřství. Takže to já jsem z té první zůze jsem hledala hrozně těžko vztah. Vůbec žádný jako se nedostavilo. Já prostě to dítě mě tam obtěžovalo doma. Jako bylo to pro mě strašně jako těžké. Takhle vážně, jo? Strašný. Jako já jsem byla hrozná máma. I ve své mysli a myslím, že i jako ve skutečnosti. Protože my jsme ji třeba nechávali vyřvat, jo. A... My jsme byli vůbec takový elita. My jsme vůbec nevěděli, jako která bije, co s tím dítětem. Já když si to pamatuju, jak jsem se dělala s tím velkým břichem doma a já jsem si říkala, teď se objeví jako cizí člověk a co my s ním budeme dělat. Fakt jako jsem to brala jako cizího člověka. Já vůbec nebyla žádná vědomá osoba teda. No a tak se ta Zůza teda tím nějak prokousala, nějak si nás trošku vychovala. A až za ty 2 nebo 3 roky jsem byla ochotná mít další dítě, jo. Potom všem už jsem se trošku i vyspala, že to jako tak, no. A pak ale jsem měla už to břicho a měla jsem
když jsem dělala asi 6. měsíci a to už jsem se zabývala porodama a trošku jsem ženám pomáhala a občas jsem byla v porodnici jako doprovod, tak jsem zjistila, že se strašně bojím té bolesti. Mm-hmm. Ale opravdu, jako, že to nechci už nikdy zažít. No to je blbý, když už máš, že jo, to břicho. Mm-hmm. Protože z toho není cesta ven úplně. No to věřím, jako neznám to, ale věřím, že já to jsem, tak je. Já jsem jako nechtěla nikdy, tak zase moje zásadovost, jo, já jsem taková zásady, tak nikdy jsem nechtěla císaře, takže takový nějaký, nechám si to, tak to by nepřipadalo pro mě fungovat. Takže já jsem musela nějak to dítě porodit, no a tak jsem si říkala, tak teď jako já, jo, tak to musím řešit tu bolest, protože to už nechci zažít. Já věděla, že díky tomu, já jsem ten život jako porod neprožila, jsou ženy, které vám říkají, že jako prožili, jo, že já jsem se jenom bránila bolesti. V podstatě u prvního porodu jsem se jenom bránila bolesti. Jako když jsi u toho zubaře, takhle zatneš a čekáš, až ty to, jo. No a pak jsem u druhého porodu teda narazila na tohle téma, že nemusí bolet. A to mě teda neuvěřitelně nadchlo. Ale jak jsem ta ženská, a my ženský si moc nevěříme, tak jsem nevěřila, že mě by nemusel bolet, že jo. Mm-hmm. Že jako jasně, tebe, když půjdeš rodit, tak ty to máš tak všechno srovnaný, tak tebe určitě nebude bolet. Si jsem si říkala, škoda, že nerodí ten můj muž, protože ten by teda určitě porodil perfektně. Jo, protože by si to všechno úplně jako srovnal, byl by vyrovnaný a při meditaci by to tam někde. Nejenom, že já ne, že já jsem normální. No a tak jsem se zabývala a našla jsem knížku Hypnoporod. A zase kručím. Tak a hypnoporod je, tam byly určitý techniky, jo. Hypnoza, když my si řekneme hypnoza. Ano, tak to si myslím, že to každý... všichni, jako no, ale... Ano, jasně, ty to znáš, ale jsou jakoby lidi, kteří se vyděsejí, že se jako budu hypnotizovaná a to. Hypnoza je hluboké přesvědčení o něčem. Jestliže já budu mít hluboký přesvědčení, že mě porod bude bolet, tak mě bude bolet. A to hluboký přesvědčení, když si vezmeš, odkud ty víš, že porod bolí. Odkud ty jako chlap vlastně. Já si myslím, že to nejvíc jako porod jako v těch kyčlích, ne? No ne, ale kde ti to kdo řek, že bolí? No tomu mi říkají prostě lidi, jako no, jasně, no, že to bolí, no. Jasně, no. A to je právě ono. To je něco, o čem se nepochybuje a co úplně každý ví. To jako s tím sněhulákem, že jo? Jako s tím sněhulákem. No. Takže sněhuláka taky víme, jak vypadá. A všichni, jakoby... No přesně. Takže porod... Schválně. Na sněhuláka. Jak myslíte, že vypadá sněhulák? No, jak ty myslíš, že vypadá sněhulák, no. Že jo? Já vím, jak vypadá, to je jasný. Takže tam se můžeme pohádat. Že má ty tři koule, že jo? Sněhulák má vždycky tři koule. Uh-huh. Ale není to nikde definovaný, že má mrkev a má kastrol na hlavě. A má větev v ruce, že jo? Ano, má větev. Ano. Tak, ano. O sněhulákovi víme. Jo. A to je vlastně, jsou nějaký přesvědčení, které nám kdesi, my ani nevíme už kde. Sněhuláka víme, že jo, sněhuláky ze školky. Já jsem taky začala teďka kručit, promiň. Tak dobrý, tak aspoň jsem sama, jo. Takže já tady nekručím, jo, to je jasný. To je ten davový efekt, to. Jako jo. Ten sakra, my to tady probereme zase všechno. Tak a já jakoby, když jsem se začala zabývat tím, že by porod nemusel bolet, tak jsem si připadala jako blázen, že jo. Protože s kým se o tom můžu bavit, jo. Když řeknu, já teda mámu nemám, jo, to je ono, jako, takže já jsem se nemohla ani s mámou, ale máma, kdybych jí řekla, porod nemusí bolet, tak se mi vysměje, že jo, ví, co zažila třikrát, že u toho málem umřela, že já jsem málem umřela, že prostě všichni málem umřeli, že je to strašný, že je to nejhorší zážitek, který musíš přetrpět. No, a tak potom jsem právě začala tak jakoby schromažďovat ty informace, že jsou třeba kultury, kde jakoby to nebolí a jsou, já nevím, tak pak jsem začala jakoby zjišťovat, že jsou ženy, které to nebolí. A jsou ženy, já jsem pak dělala pár rozhovorů, mám to i jakoby na YouTube, jsou to ženy, které přirozeně porod nebolel a nic nedělali. Ale když se s nimi začneš bavit, tak přijdeš na to proč. Jo, no to tak jsou, proč, to mě no proč, no mě hrozně zajímaly, fascinovaly tyhle ženský. Tak většinou měli společný to, že byly hrozně jakoby klidný. To byly ženy, které to mají srovnaný. Pak když potkám holku, která je taková usazená v tom svém životě, umí, já nevím, relaxovat, musíš se umět uvolnit, to si myslím, že je strašně důležitý. Hodit věci za hlavu, jo, takový, že mají v tom životě nic neřešej, takový ty inženýrky jako já mají prostě problém, jo, to máme prostě problém. Jo, budou to takovýhle holky, který prostě berou porod jako přirozenou věc. Nikdy o tom nepřemýšleli jako o něčem, o nějakým velkým dramatu a jdou prostě porodit, jo, takový, jako poznáš je. Jo, jsou to takový ty smířený, srovnaný duše, takový ty, no. A když jsem se s těma ženama bavila, tak kolikrát, pak je tam ještě rozpor v tom, co my vnímáme jako porod, jo. Když jsem měla přednášky, tak jsem se na to ptala. Jsou tady nějaký ženy, který porod nebolel? Přihlásili se třeba tři. Říkám, tak dobrý, nebolel. Ale tam je ještě právě, jak to říct, rozpor v tom,
Prostě ono se tady bere, že porod rovná se bolest. Mm-hmm. Jo, ty poznáš porod podle toho, že máš bolest. Máte blestě? Mm-hmm. Se ti zeptají porodici. Prostě, máte blestě? Máte blestě? Jo, a moje sestra třeba rodila a neměla blestě. Jo. A teď jako, co ty sní? No. Ty jsi prostě porodní asistentka a víš, že mají blestě. A když ty bolesti budou dost pravidelné a budou dost intenzivní, tak je porod. Takže vlastně se čeká na ty bolesti. Jo? Tak to takhle. Takže dokud nejsou ty bolesti, tak se nemá není porod. Takže tyhle ty ženy, a pak se jich třeba nejlepší je hrozně zajímavý. Takže oni vlastně brali, jakože je nebolel, jak to říct. Tyhle ty bezbolestní porody prostě existujou. Oni ty ženy o tom moc jakoby nevyprávějí. A pak jsou zajímavý téma překotný porod. Překotný porod se bere jako, to se všichni hrozně bojej, protože začnou rodit a najednou prostě porodějí. To je sen, že jo? Já nevím, co se toho kdo bojí, jo? To je prostě, mě to přijde skvělý. Jakože za pár minut porodím, tak to je bomba. No a tady se to bere jako špatně. A když jsem se jich zase ptala, jako překotný porod, říkám, ale měli jste kontrakce? Měli jste stahy? Jo, jo, to jsem měla, ale to není porod. Takže často tady překotný porod, jako by ta žena neví, že má jednu porodnici, protože má jenom stahy, ona nemá bolesti. A pak se řekne, ona měla překotný porod, to je drama, prostě ona málem porodila u poštovních schránek, že jo, protože porod rovná se bolest. No, to je peklo, tady to programování probíhá od mala, jo, ty víš, když jdeš k zubaři a vrtají ti zub a prostě děláš, se ženská, ne ty, že jo, jasně. Ale se ženská já, tak ti řeknou, no a co budeš dělat u porodu, ale, jako co blbneš, no to je prostě, jo, pak se o tom ženský bavěj, teď třeba mýho muže, máma, to byla jako, jak to říct, to byla největší hrdinka, že přežila pro ně tohle. Mm-hmm. Jo, to je, a ještě s tím obtěžovala, že ona vám o tom vypráví, jako ta máma. Mm. Jo, ona jako stoupne v očích toho muže, jasně. Protože ona prožila jako bolest. Jasně, protože to je strašně... To je naše hodnota, že my to vytrpíme. Mm-hmm. A pak s ním ještě otravuje ty děti, že jo, celý život. Já ty nevíš, jo, to je parchanta a podívej se. Já jsem tě rodila dva dny, ty jako... A ty bolesti, to si nevíš. Takže to programování, za prvý je to, jako to programování je hluboký. Ty jsi mě stál teda, ale. A za druhý, my tady jakoby adorujeme to utrpení, který u toho porodu vzniká. A teď si vím, že bude žena, která ho neprožije, to utrpení, která bude mít hezký porod. Jak budeš mezi těma ostatníma vypadat? Vlastně. To jako, to nebude dobrý. Hmm. To není dobrý. Hmm. Jo, to nebudeš moc říct, no podívejte, já tady hotová. Jo, takže já poprvé hotová byla. Ale nebrala jsem to jako velkou zásluhu. Nějak jsem si v tom nechtěla užívat. Takže po druhý to bylo jiný. Po druhý jsem si, hele, to bylo zase, to ještě byla taková doba, tý holce, naší druhý je 10, tuším, já to hodně pletu, oni se hodně zlobějí. Ono se to každý rok mění, jo, to je další věc. Každý rok je těm dětem víc. To je ale pravidlo, jo. To je zase dobrý, že to neubejvá. Pak se mi to aspoň, jako, takže 10 let zpátky. A to byla jenom knížka Hypnoporod tady. Tak já jsem si ji přečetla. Co jsem nepochopila, jsem prostě dala stranou. No. To jsem nepochopila. Jasně. Co jsem pochopila, jsem udělala. Ano. Když jsem měla nějakou duhovou meditaci. Hele, já ti byla vždycky takový dřevo, mě tyhle ty věci moc nešly. Mě to ani nebavilo. Ale řekla jsem si. Ale byla jsem inženýrka. Takže inženýrce, když řekneš, tohle na jedničku musíš udělat, tak to uděláš. Takže já na jedničku musela dělat tyhle meditace, musela jsem tohle a tohle, tak jsem to dělala. Pak začal ten porod. A já jsem teda už rodila doma, to je taky dobrý říct. Jo. Ale pojďme si říct, že porod, jak to říct, nemusí být doma, aby nebolel. Jo? Mm-hmm. Je to jasný. Jasně. Jo? Každá žena prožívá stres někde jinde. Já prožívám stres v porodnici a bude jiná, která bude prožívat obrovský stres, když by měla rodit doma. Mm-hmm. To je dobrý vědět. Takže já jsem rodila doma, což není žádná záruka toho, že to nebude bolet, nebo že to bude krásný. Mm-hmm. A nedomluvila jsem si žádnou porodní asistentku, byli jsme tam sami dva. Můj muž chytal naši Bětku. Mm-hmm. A poznal, že rodím, ale teď vlastně nevím, podle čeho on poznal, že rodím. Protože já, místo, aby jsem začala jakoby vyvádět no. A hulákat a chodit, a já nevím, co se vždycky... Zase to vem, další programování je ve filmech. Jasně. Jo, co kdo dělá, když začne rodit. Jasně, rodím! A udělá hrozný alotry, jo, a teď všichni a úplně auta jezdí strašně rychle a málem bourají, jo. A v té porodnici začnou všichni vyvádět. Vem to, oni v porodnici začnou všichni vyvádět. Jo, jako ty, žádný dítě se ti nenarodí, jako že by, no narodí, že jo, to už jsme si řekli, jako. Takový to ideální dítě se narodí rychle. A ještě zeptám, než jako... Dám pauzu. Nezapomeň to, co jsi chtěla říct. To zapomenu hned. Proč si myslíš, že to takhle, jako se to takhle programuje? Jako, jestli to jako vědomí nebo nevědomí? Jako? Nevědomí. To nebude jako, že někdo dělal schválně, aby tě to bolelo. Tak zase pokračujeme. Chápej, to ne. Ono je to spíš v obráceně. My jsme přestali být vědomí a tak nás to začalo bolet. Mm-hmm. A ono se to tím posiluje. Všichni už pak prožijou ty bolestivý porody a už pak těžko tě
Chápej, no to je no, jasný, chápu. Že jo. Když to víme, že sněhulák je bílé. No jasně, je to jasný. Nebo tom se už teď nepochybuje. Že má tři koule. Že má tři koule. Kdo to udělal? Schválně nám udělal takovýho sněhuláka? Taky ne. Prostě se to někde jako by zkazilo. A ono, když se podíváš, tak na filmech starých, já to hodně pozoruju. Želary, že jo, film ze starých dob. Co tam ta ženská udělá? Lehne si na záda a rodí. No posteli. A, no a to taky ale špatně, ne? To je program. No. Jo, jako říká se o Budhovi, a doufám, že to neskomolím, že se narodil, že ona nějak matka byla zrovna na cestách, zavěsila se na větev a porodila. Není to úplně dobrý příklad přirozeného porodu, protože ona pak umřela, jo? Hnedle nějak. Co se mi jako na ní nelíbí, to reklama na přirozený porod úplně není. Ale je to dobrá reklama na to, že ona si nelehla na záda a nečekala, až přijde nějaká porodní bába jí obsloužit, nebo nějaký doktor jí nastříhnout, že jo. Ona se prostě udělala to, co potřebovala. Takže někdy jsme to asi uměli. A předpokládám, říká se, takový jsou různý zkazky z Číny, že ty ženy pracují na rýžovém poli, do poslední chvíle porodí, dítě se dá do plachetky a pracuje se dál. U nás taky to tak nějak asi jakoby dřív fungovalo, ty ženský z toho nedělali takový halo. Indiánka prý po porodu musí zaběhnout k lesu a zpátky. Tak teda musím říct, že to jsem neskoušela. Ale když vezmu tu svoji sílu, tu moji sílu, která byla jakoby po prvním porodu v porodnici, kde a zase další věc, a pozoruj to, co oni ti řeknou. Nejprve tak většinou ženu jakoby nutí ležet na těch zádech. To jsou ženy a vzdělané ženy, které ti pak vyprávějí o svých traumatických porodech, že 10 hodin ležely na zádech, 10 hodin. Jo, když ona má kontrakce, potřebuje se nějakým způsobem hejbat, aby to tělo, aby ta děloha, to si můžeme pak říct, jak funguje porod, aby něco jako se sedělo, tak ona leží na zádech a trpí. Jo. A nenapadne jí slíst. Říkám, proč si neslezla? Oni by mi řekli. To jsou třeba kolikrát jako vzdělaný ženy, jako doktorky třeba, ale že jí ti na zádech celou dobu. To je naprostý nesmysl jako porodní, že jo. Ale viděli to už stokrát, doktoři jim to řekli, mají to nejradši, protože tě mají takovou jakoby pod kontrolou, že jo, tím tam neběháš, neřveš, ležíš, trpíš potichu, protože tě blbý si zařvát, jo. Je to, docela, je to jako blbý. No a já jsem teda po druhý rodila doma. Byl tam jenom můj mužík, jo. A já jsem teda věděla, že potřebuju to zvládnout dobře. Vem to tak, tam není pomoc. Jo, tam nepřijde žádný operační tým. No, tak jsem si říkala, musím sama. No, tak jsem si naučila tu relaxaci. Když začal porod, tak jsem si lehla a věděla jsem, že se musím uvolňovat. Takže jsem relaxovala. To se mi dařilo 4 hodiny. Pak jakoby přišla, nebo dejme tomu, pak přišla taková aktivnější fáze, když jsem si myslela, už mě to začalo být. Mě to prostě takhle. 6 hodin trval porod a 2 hodiny z toho mě bolel. Jo. Což bylo oproti tomu, že tamten mě bolal 9 hodin, tak to byl výborný úspěch, ale já jsem to zase brala jako svoje selhání. Jo, protože zase jsem, mě to nemělo bolet se bolet vůbec. Jo, kdybych to udělala správně, víš, jaká jsem, já jsem hrozně jako, jako přísná. Já jsem inženýrka, ber to tak, my jsme zvyklí mít jedničky. Jo, prostě, když se nám dá úkol splnit ho na výtečnou, a tady to nebylo teda na výtečnou. Jo, 2 hodiny bolel. Tak na co to bylo? No jako trojka ne. A trojka není dobrý vůbec. Ne, dneska úplně jako jinak. Jako ona se, Bětka se narodila doma, naše děti chodí a ukazují vždycky, jako kde se narodila. Přivedou kamarády, že jo, ze vsi. A tady jsem se narodila, že jo, u záchoda teda. Na zemi, že jo. Není to moc jako důstojný. A chvítalý Míra. A my jsme moc toho jako kdyby nevěděli. Ale bylo to, ale to bylo takhle. To byl Duracell. My jsme prostě, ten porod je zařízený tak, aby měl každý z něj jakoby spoustu energie, tam je energie, obrovská energie, která se uvolní. A to je k dispozici té ženě. Ona ji potřebuje pro to dítě. Mě ji vzali u toho prvního porodu, mě ji kdo si vzal. Celý to, pojďte, vylezte, nevylejzejte, teď vás změříme, tohle všechno ti to veme. Aha. Ale tady najednou si děláš, jakoby, co jenom potřebuješ, co chceš. Ještě je taky dobrý vědět, že jsem předtím se byla podívat na jeden porod doma a viděla jsem tu úžasný jako ten rozdíl. Jo? Že prostě žena si dělala, co chtěla a nad ránem se narodilo dítě. A to bylo celý. Tam nebylo žádný, pojďte, neležte, nechoďte, skákejte na balónu. Nikdo jim neříkal, co má dělat. Já jsem taky nepotřeba, aby mi někdo říkal, co má dělat. Že jo? Tam, to je právě ta největší past. Jakmile je tam někdo, kdo ti může říct, co máš dělat, tak ty se na to jako kdyby spolehneš, ztrácíš svoji sílu, ztrácíš svoji sebejistotu a posloucháš. Jo? A já už jsem nechtěla poslouchat. No a já jsem porodila Bětku, jako Míra ji chytil. Já se divím, že ji chytil, ona to hrozně klouže. A my neměli vůbec... To my neměli vůbec, ne, vážně, strašně kusky. A my jsme neměli ani jako jako my neměli ani ručník, do kterého bychom to dítě chytili. My byli opravdu nezodpovědní. Tak, nicméně narodila se mi úplně...
A pak jsou takový ty, jako že se má nechat dotepat pod pupečník a tyhle věci. No. A my jak byli v tom, tak my vůbec nevíme, jak jí pupečník dotepal, protože pojď, odstřihneme jí, prostě pojď. Prostě. Ani jsme jí nepřikryli, rozumíš, to byla taková euforie. Mm-hmm. A my jsme z té euforie jeli, já nevím, týden. Jo? A tohle se právě děje, jako tohle třeba, když budeš jako důla nebo nějaký doprovod na sále, máš velkou výhodu, protože ty v tom frčíš taky. Ty se tam nažereš, jo. Mm-hmm. Ale bereš někomu, chápeš? To je jako nějaký balík, ze kterého užíráš. Jasně. Takže ta žena v podstatě, tohle by jsem, já jako důla, bych tam ideálně vůbec nebyla, abych jí to nebrala, abych jí nemohla radit, aby to udělala sama a aby tohle to všechno nechala si pro sebe. No. Říká se tomu zlatá hodinka, když dodržíš hodinu po porodu. Tak ve fotografii. Co? To jako ve focení taky se říká zlatá hodinka, no. Co to je ve focení zlatá hodinka? No, že prostě mezi, jak kdy, v kterým období, tak mezi 6. 7. nebo mezi 7. 8. máš takový to sluníčko, víš, takový zlatavý, hezký. Jo, jako tak. Světlo ženy. No, světlo, no. Tak hele, tohle je trošku něco jiného, že když ta žena porodí, tam to mezi 6. 7. to bys byl dobrý porodník. Naplánujem to mezi 6. 7. to máme tu zlatou hodinku a potom si půjdu na kafe, tak ne, takhle ne. Ne, necháme to na ženě, kdy porodí. A zlatá hodinka je, kdykoliv žena porodí, tak potom hodina. A kdy ji nemáš vůbec do ní jako montovat se. Je třeba taková Lucie Groverová, která rodila úplně sama a úplně proto mám pochopení. A ta to právě vypozorovala, že když žena vlastně rodí úplně sama, tak se jí spoustí všechny instinkty, které potřebuje. Já třeba jako dula nic moc neumím a neznám a nechci to umět a znát, protože já nechci té ženě říkat, jak má kojit. Oni v té porodnici to udělají tak a přiložíte si a říkám, ano, přiložíme si a odejdou. A já nedělám nic, já řeknu jenom, udělej si to sama. Jo? Třeba mě u prvního porodu, to je prostě něco neuvěřitelného, co mě u prvního porodu dělali. Já jsem takhle ležela, jako ležím teď. To je prostě naprosto porodně, vůbec si z toho neberte příklad. Jo? Naprostý nesmysl to, co my tady teď předvádíme. Porodnice nikdy, never, never. Jasně. Tak já takhle ležela po porodu, že jo, naplaca to, oni mají nějaké svoje teorie, proč naplaca to. A takhle ti to prso, jako vemu, nebudu to úplně předvádět, jenom vysvětlím. Tady je dítě, ona ho vzala, jako měla ho paní, měla cizí moje dítě, zabalený samozřejmě, už umytý a všechno. A to prso vytáhla, aby ho natáhla dostatečně do pusy té mý dcery. A teď si vem, ona nechtěla. To je překvapení, viď? Co se dělo? No nedělo se prostě nic, že jo. Já byla jelito, který neumělo kojit. Vytvořila jsem si. Oni ještě teda mi nezapomněli říct mezi tím při porodu, že mám blbý bradavky. To je taky dobrý. Fakt to ti řekli, jo? Jo, protože já měla placatý bradavky. No zdravotnictví, vidíš to? Takže já prostě rodíš, nemáš žádný dítě. Vem to tak. Rodíš, nemáš dítě ještě žádný. A oni už tam stojí a takhle na tebe koukají. A říkají, když ona má blbý bradavky. Fakt? Jo? Takže já věděla už, že kojit, jako, že to bude blbý, že já mám ty prsa. Prostě, já měla sice velký prsa, ale ty bradavky se jim nezdály. A jak je potřeba mít neuměla ještě tlačit. Bradavky? No, jako žudlíky, ne? To máš mít správně. Jako žudlík. Jako žudlík prostě. Oni vědějí žudlík, tak to musí a pak se. Na Dominiku se koukám. Musíme jí to pak zkontrolovat. Musíme jí to zkontrolovat. Pointa je, že dítě si prostě vytáhne, že jak potřebujete prostě na to mít ten svůj klid, což mě teda vytvořili, že nebudu mět kojit, že jo, a teď ještě další věc, že teda ani jsem neměla tlačit, to teda, byla jsem špatná v tlačení, no, byla jsem. Jo. Musím to přiznat tady před všema, že jako tlačení mi nešlo. To bylo taky, to se tady, to je hrozně oblíbená část, že jo, to řízené tlačení se tomu říká. A mají to rádi tatínci, jo, to si jako na to dej potom pozor jednou. To je takové skandování. Tam potom ta žena, ve chvíli, kdy se ji ještě tlačit pravděpodobně úplně nechce, nebo na to úplně není jako ještě připravená, tak se skanduje a všichni udělají tlač, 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 tlač. No, takový týmový to tam je. No. A ono to nejde, že jo, protože to je úplně blbost. A co to s tebou jako dělalo? No, že jsem neschopná, že já byla neschopná, já neměla tlačit. Ještě tak to zbyla hodně, ale... Ale já byla ve vaně. A teď to, já jsem měla strategii, nevylezu z vany, aby na mě nemohli. Jo? Dobrá strategie. Šnorchl ještě nepoužívají v porodnicích, takže já jsem věděla, že tam jako nemůžu. Jenomže mi to prostě nešlo. A teď si vem, kolik tam bylo lidí. Za mnou byl můj muž, ten je trpělivý, dobrý, ten počká. Pak se tam střídali směny, takže tam byly dvě porodní asistentky. Já byla takhle v té vaně, takže já si to pamatuju z tohohle jakoby pohledu. Tady byly ty dvě ženy, tady byla doktorka, která měla takový problém s mimikou, že se furt ksichtila. Ona byla trošku jak já se taky hodně ksichtím. Neuměla ovládnout svůj ksicht a dělala hnusný ksicht, jo? Neměla hezký ksicht. A pak tam chodil, v pozadí jsem vnímala primáře dětského oddělení. Největší šajbu, jako. Posvali na mě, nevím proč. Asi, že to bylo porod do vody. Víš, rizikový, jako špatně.
Takže ten tam obcházel naprosto nervózně, že jo, obcházel jsem a tam. A všichni čekali, tohle parta čekali, až já jako neschopá, ta prvorodička, vytlačím svý dítě na svět. To ti jako nepřeju tohle. Jseš tam ještě, víš, že seš tam nahatej, to je další věc. Jseš tam nahatá. Jseš tam nahatá v dívaně, no. Tak to musel, šílený, jako. To musel být na psychiku docela napravit. Jo, jako je to šílený, ale já pak teda zabrala, protože ona mi zavyhrožovala, že mě nastřihne. Nastřih jsem nechtěla. Vyhrožovala ti, jo? Ne, jako řekla, já bych to nastřihla. Hmm. Ona měla jako ten ksicht, víš. Tak říká, já bych to nastřihla. A teď já jsem se jakoby poradila s Míroučkem. Tak co, jako, mám se nechat nastřihnout, to jsme nechtěli, ale tak jako víš co, když neumím tlačit, víš. Říká, hele, jak chceš? A já jsem si říkala, no tak ještě zaberu, nástřih fakt nechci. A pak jsem teda, jak jsem byla v tom, víš, stresu, no. tak jsem jí vytlačila ven. Takže ti povím, to už jsem nikdy nechtěla zažít. Jo, jako by to vůbec, po publiku. Víš, jak to jako říkáš, tak je to taky. Taky bys nechtěl, víš? Nechci. Nahatej, víš? Mně třeba nástřih mi přišel, tak já jsem nikdy neabsolvovala nástřih. 3 děti mám. Mně to přišlo, pak když jsem rodila, a teď jako by ti můžu říct, že to je úplně stejný, jako kdyby tě někdo chtěl nastřihnout teď. Teď. Ty nevíš se žádným jako jiným stavu, že bys nevnímal bolest, nebo že bys, jo, některé ženy už jsou opravdu tak vyschýzované, že pak řeknou, radši mě nastřihněte. Ale víš, jako kdyby tě teď někdo dole stříhal, jako je to pro mě nepředstavitelný pořád, jo. No to je. Takže já jsem se nikdy, tam jsem se ubránila tím, že jsem teda byla v té vodě, i když mě chtěli jako ven, oni tam měli 6 porodů za rok do vody. A já byla tak drzá, že jsem si tam jako stála na tom, že půjdu do té vody. Což zase bych měla říct, že to není úplně nejlepší na něčem lpět. Jo. No. A tam se mi to vyplatilo, ale jako neměl bys mít nějaký plán s porodem. Porod je prostě přirozený proces, je to jakoby nějaký, jako, jak to říct, děj. Děj, no, jako je to přirozený. No, prostě, a aby to bylo přirozený a aby to jako si nechal plynout, tak to opravdu máš nechat plynout. Hmm. Jo, a nemít představu. Jasně. Můžeš si vytvořit, jako nechc. No. Dobře, tak víš co, tak tohle teda bylo pro tebe takový jako drsný. A no. Tak bych to tím jako uzavřel. Nechceš to ošklivý. Nechci to ošklivý. Tak pojďme k porodům doma. Třetí porod taky byl vlastně. To byl zase jiný. A zase po 3 letech. A zase doma teda. Jestli si správně vybavuju. Tam už to bylo úplně zase jinak. Protože já jsem mezi tím pomáhala těm ženám. A začala jsem si trošku myslet, že tomu rozumím. A ten třetí porod, vůbec třetí těhotenství, pro mě bylo jako neuvěřitelná škola. Mně bylo všechno. Jako všechno špatně. Jo, mě najednou, jak já jsem všemu jakoby rozuměla. Počkej, jak mě bylo blbě. Já jsem prostě byla na gauči, zvedla jsem se, tvrdlo mi břicho. Jo, jakoby já nemohla nic. A já jsem vlastně díky tomu, jak, a ty nechceš slyšet to negativní, ale jak to teď říct? To byla nejlepší, co se mi kdy mohlo stát. Tenhle blbý, to blbý těho. Taky jsem čekala kluka. Já jsem naprosto neměla vyřešený kluky. Já jako mám doma chlapa, jo, ale to je prostě výjimka. Ale nedovedla jsem si představit, že si mi narodí něco, co bude mít pindjour, tak ti to řeknu úplně jako u tebe. Jak je to možný? Pindjour byl pro mě něco jako fuj, špinavýho. No, fakt jo. Já jsem se dří holé, jo, prostě, jo, náš otec to byl tak kapitola sama pro sebe. Hodně jsem si řešila jakoby sexuální věci, jo, takovýhle, najednou se otevíraly témata prostě. Oni se, řekněme si, že to těhotenství a porod je obrovská příležitost pro ženu, že se jí otevřou témata, který potřebuje řešit. Při porodu se ti totiž sečte celý tvůj dosavadní život, to jaká seš. Pokud je ta žena prostě srovnaná, no, tak se nemusí bát porodu. Pokud ta žena není srovnaná, a já nebyla, tak se porodu vlastně trošku musí bát. Protože je to opravdu lekce, jo? No. Ale ta lekce je skvělá. Ale ne každá jí chceme, že jo? Jako... No. Takže já po třetí to jsem rodila doma, taky to trvalo 6 hodin. A tam už to s tou bolestí bylo úplně jako zase jinak. Protože já už jsem vlastně pochopila, že se bolesti zase nemůžu jako bát. Jo, ty musíš prostě jít do toho, tak pojď. Jako, byl to sportovní výkon, bych to řekla. Protože po všem tom, co jsem se bála nejvíc, že budu mít při porodu migrénu, tak jsem ji měla. No. Panický záchvat jsem měla. Ono to byla jako kombinace. Nejprve jsem měla panický záchvat, pak se to přelilo migrénu a pak byl porod, chápeš? Všechno, z čeho jsem se nejvíc bála, se tam jakoby sečetlo, potrhlo a stalo. A ten porod už proti tomu byla prostě, to bylo úplně snadný, že jo? A pak se narodil Kuba, mělo to pindjoura a bylo to úplně v pořádku.
Chápeš, že to, co se jakoby tomu předcházelo, se naprosto mělo jakoby stát. A já jsem mezi tím potkala třeba takový, my se zrovna zabýváme jako tím, že děláme terapie, že jo. A já jsem si neuměla vůbec pomoct. Ani s mužem jsem to nedokázala probírat. A ani jsem vlastně, jsem pocítila v tom těhotenství, že jsem nedokázala ani jako nikomu se svěřit najednou. A to jsem hodně upovídala. A bylo to fakt pro mě takový v období, kdy jsem se prokousávala asi těma nejtěžšíma jakoby věcma. Ale já si vždycky říkám, že my ženský máme obrovskou výhodu, že to máme, protože vy chlapi to musíte těžko hledat při těch meditacích. Ale my ženský prostě máme porod. A máme děti. A máme těhotenství, ty si to vem, to je šílený, ono ti to roste v břiše. Jako. To musí být... Ty psycho, to je jako horor normálně. To jo, teda. No počkej, ale ty jsi vlastně potom tady od tohletoho, toho třetího porodu nějak jako stala tou porodní důlou. Já jsem právě byla od prvního. Ty jsi byla už od prvního teda. Dobře. Ale to právě, ono se to právě vyvíjelo hrozně ve mně. Víš, takový to radit. Já jsem vlastně potom předtím pochopila, že vůbec nemám komu co radit. No. Jo, že jediná ta podstata, že vážně žena nepotřebuje radit. Vážně žena nepotřebuje. Tak co děláš teda, když neradíš? Co neděláš? No, neděláš nic, ty jenom jako kdyby posloucháš. Já jsem nakonec, jako, ona nepotřebuje koučovat, ona nepotřebuje říkat, teďka skákej na balónu. To je naprostý nesmysl. Ona potřebuje, podle mě, žena potřebuje se připravit na porod. To, co se děje u porodu, už je prostě, to už je zbyt, jak to říct, to je pozdě. Jo, je to pozdě. Prostě ona musí být srovnaná předtím. Musí vědět, do čeho jde. Podle mě, když chceš, řekněme si to, jasně, ona potřebuje minimalizovat svůj stres. Jo, potřebuješ minimalizovat stres, ano. Aby tě to nebolelo. Protože tvoje děloha, je dobrý si říct, je sval. Když je tvůj sval, jakýkoliv sval na těle ve stresu, tak co dělá? Bolí, je tuhej. Jo? Takže moje děloha, aby byla klidná, potřebuje být teda, já potřebuji, že jo, dobře dýchat, musím jí dobře zásobovat kyslíkem, musím být prostě v pohodě. To třeba i s tím dýcháním, to už je takový základ, těžko dýcháš ve stresu. Jo, viděla jsem třeba ženu, která přijela sama do porodnice a dělala... Jo, takhle dýchala a nebyla vůbec otevřená, bude jí vyšetřila a říká, je, máte teprve 2 cm, no to teprve uvidíte, jaká to bude hrůza, jo, když teďka takhle vyvádíte. Jo, takhle. A já jsem si říkala, ty vago, tak to jako, to bude hrůza, protože to programování tam bylo prostě jasný a ona už teď špatně dýchala, ta jí neopravila, neuklidnila. Jo, jako jasně, ty, jakoby úloha toho, kdo je jakoby s ženou, která rodí, je podle mě uklidňovat, navozovat ten pocit toho klidu, že jo, toho uvolnění, jo, aby zavnímala, že prostě, když to vezmeš, teď bys porodil snadno, teď jsi uvolněný. Jo? Jasně. Jenomže teď to vem, ta žena co udělá? Musí jako jít do porodnice, tam je nějaký cizí prostředí, jo, tam jsou cizí lidi, tam se má svlíknout. Já se teda normálně svlíkám před lidma, cizejma. Starýma, ne? Jo, bych se taky svlíkal. Primářima, ne. Já bych to taky nedělal. Ne. No, a vem to a najednou, jakoby chlapi tam tu ženskou takhle strčej do té porodnice a řeknou, tak děti, jo. Sami se tam třeba bojí, že jo, takže ani nejdou. Ale jí tam pošlou. Takže děloha potřebuje optimální podmínky pro porod a to je vlastně to, je to, co potřebuje ta žena. My tady jako ženy jsme od malička vychovávaný, aby jsme byli hodný holčičky a poslouchali. Víc, než aby jsme jakoby vnímali, co potřebujeme. Jo? Od malička jsme vlastně vedený k tomu, aby se potlačovali svoje potřeby. Vem to, jenom se ti chce čůrat ve škole. Musíš počkat na přestávku. Jo, a to je úplně, to jsou takové drobnosti, které jakoby se naučíme. A tak jsem to tady říkala předtím, než jsme začali natáčet. Jednu největší hrůzu jsem slyšela od jedné ženy v porodnici Jindřichův Hradec, která na předporodním kurzu slyšela, že si má udělat, jak se to jmenuje na ty paty, pedikura? Jo. Pedikura. Jo, pedikura, no. Protože vaše paty jsou to první, co pan primář uvidí. Já jsem to vůbec nerozuměla. Jak to jako myslej? Víš? To je přece jakože příprava na porod v tom, ať si uděláš paty, není dostatečná, bych řekla. To bych taky, to bych taky asi řekl, že by to není. To není nebude stačit. Dostatečné. Takže potřebuju prostě udělat, jo, víš, potřebuju najednou udělat z té ženy královnu. Jasně. Ona si to potřebuje taky ale uvědomit, že je ta královna. Že je, jasně. Jo, že když ty mi tady nevyhovuješ, tak tě pošlu pryč. To je naprosto jako nepřekonatelný pro nás tady, pro nás slušný holky. Prostě když se mi něco nelíbí, tak to mám říct. Jo. A ty to, ty vlastně, jestli ta dula, tak to vlastně jako říkáš. Já se jí snažím, ale ženu se vždycky snažím dopředu. Jo? Potřebuje, tak to jsem, na co jsem přišla, co je podle mě nejfunkčnější.
tak je udělat ženskou skupinu, ve které máme prostě otevřenou jako, jako důvěru. Může, může tam říct, co chce. Svěřit se s jakýma svýma, koliv svýma problémama. Mm-hmm. Většinou jsme vlastně nakonec skončili u chlapů. Jo, většinou vlastně ta žena, tak vem to, ten, to dítě je produkt lásky dvou lidí. Ano. Jo? A na tohle se tady často zapomíná, že vlastně chlapi z toho nějak vystrčíme, ono ho pak jako nějak zavoláš k tomu na ten sál, ale to a akorát ho vyděsí, protože to, co se tam děje, není jako pěkný většinou. Já jsem, hodně jsem se vlastně naučila jakoby vracet ty ženy k tomu, k té lásce, jo, k té lásce, k, jako k té partnerský, pečovat o tohle, protože to se třeba často jakoby vytratí, paradoxně, jo, ty čekáš dítě, ale často vlastně vás to spíš často jakoby vzdaluje, protože ta žena začne řešit takový ty ultrazvuky a takový ty nesmysly, začne se bát, jo, začne se třeba bát milovat v těhotenství, to vás ještě víc jako, jo, oddaluje, ten chlap je z toho, jako kdyby mimo, ona chodí na nějaký kurz, jo, toho to moc nezajímá. Hmm. Takže pečovat o tu lásku si myslím, že je strašně důležitý. Jo, hodně si povídat, že jo. A ta žena si potřebuje, podle mě potřebuje taky vědět. Potřebuje znát jakoby ženu, která hezky porodila. Aspoň já jsem to potřebovala. Uh-huh. Jo, a on vlastně, Michel Odent, to je takovej porodník francouzský, který už v 80. letech měl porodnici V. On začínal totiž jako, on byl chirurg a přišel do malý nemocnice. A všechno pletu, ale myslím, že to bylo ve Francii a on je Angličan. On je to úplně jinak. Ve Francii. A přišel tam a oni mu řekli, hele, když máš tu chirurgii, budeš mít i porodnici. A on říkal, já tomu vůbec nerozumím. A to bylo úplně nejlepší, že tomu nerozuměl, protože on se začal ptát. A on vždycky přišel a říkal, a proč děláte tohle? A oni to neměli třeba vysvětlit. Mm-hmm. Nebo řekli, no to se tak dělá, a říkám, tak to dělat nebudem. A vlastně nakonec, všechny ženy, které tam k němu v těch 80. letech přišly, nechal prostě rodit. Mm-hmm. A vůbec si nedělal. A měl výborné výsledky, jo. A vlastně i pečoval o takový to potom, oni tam je nějaký pak setkání a tohle. Pečoval prostě, nechal tu ženu, vlastně, aby si rodila, jak ona chce. Nikdo jí neříkal, teď pojďte na záda, teď ho psíte na balónu a blbosti, že jo. Uh-huh. A měl výborný výsledky a od té doby chodí a dělá o světu a od té doby o něm porodníci říkají, no ale to je ten Oden, to u nás nejde. Uh-huh. A ten vlastně říkal, že ta on tu budoucnost viděl v dulách, jo. Uh-huh. A dula, já teda nemám žádný kurz, já vlastně oficiálně nejsem dula. A on ale i říkal, že to je vlastně ta budoucnost je právě v těchto ženách. To jsem si vlastně jednou musela přečíst, abych si uvědomila, že tam jako mám co říct do toho. Uh-huh. Protože jsem si zase připadala méně cená, když nemám papír. Uh-huh. Protože nešlo potřeba papír. Nemám papír, Čeho mám papír, že jo? No. To taky, papír je další věc. A on říkal, že ta budoucnost je právě v ženách, to s dulách a důlu hodnotit, jakoby nazval ženu s pozitivní porodní zkušeností. Tečka. Uh-huh. Jo? A žena, která má pozitivní porodní zkušenost, jí může předávat dál. Jenomže ty přijdeš do porodnice a tam nemají většinou ty doktorky. Jasně, ano. Jo, porodní asistentky většinou nerodili pěkně. Uh-huh. Jo? Takže oni předávají dál jenom to trauma. Uh-huh. No a tak se to teď děje, že jo. Ženy předávají dál svoje pozitivní porodní zkušenosti. A co potřebuješ, jakoby? Potřebuješ vědět, že to jde. Uh-huh. To je celý. Ty potřebuješ zaprý informaci, že jo. Že to nemusí bolet třeba. No jasně, no. A kolik takhle vlastně lidí už si já moc ne. Já se tomu moc nevěnuju, protože já jsem to, mám děti a nechtěla jsem to asi úplně dělat na úkor těch dětí. A to je šílená práce vlastně v tom, že ty musíš kdykoliv být k dispozici, vyrazit. A pak ještě mám trošku odpor k porodnicím, jo. S tím mám velký problém s porodnicema, protože tam se prostě nevstupuju tam do prostředí, který by mě naplňovalo klidem, jo. Já teď tady kopu. A to vlastně, když já se necítím, jako jedna zkušenost byla, jsem tam šla se sestrou a udělal se mi špatně. Sežka, tak to jsem skvělá dula. Když tady mám být jako podpora a samotná, jako úplně, ježiš, porodnice. Jo. Naštěstí prostě jsme tam tady odjeli a pak rodila někde jinde. Jo. Ale tak jsem natočila přednášky a říkala jsem si, tak tím ten svůj díl práce prostě udělám. A já jsem vlastně u moc porodů nebyla, protože moje filozofie je, že ta žena to pak zvládne sama. Já nechci vytvářet nějakou závislost na dalším člověkovi, který nepotřebuje mě. To je super. Ale nepotřebuje nikoho. To je super. Hele, co žena potřebuje, má. Má svý tělo. Ano. Víš, se potřebuje porodu. Nepotřebuje porodníka. Nevím, co by potřebovala další. Ty jsi tady zmínila ty terapie s Mirkem, tak o co jde? Terapie s Mirkem, o co jde? Co to děláte za terapie? Tak třeba u těch žen, že jo, hele, když to vezmeme, příprava ženy na porod, ona se prokousává různýma tématama, který když je vědomá, tak jakoby jdou ven, že jo. Ano.
A ona je právě může nějakým způsobem zpracovat. Ideálně, když se zpracuje jinou formou, než tím, že se prokouše nějakou velkou bolestí pak při porodu pro mě třeba. Mm-hmm. Nebo že to nepůjde, že to, víš, protože jasně, víš, tak je ty lepší pomáháš to vyřešit dopředu. Jasně, ty pomáháš zpracovat vlastně ty bolesti, které vlastně bolej pak. Jdou, jasně, chápu. Dobře, úplně nejdrobnější příklad je, že ona prostě rodí a najednou se porod zastaví. Já třeba hodně s ženama řeším, nebo jsem řešívala jejich porodní trauma z minulých porodů, protože pro mě je důležitý, aby ona k tomuto porodu šla jakoby čistá, aby nešla zatížená tím porodním traumatem. Ano. Tak s ní řeším to první trauma a tam většinou jsou třeba si představ, že taková blbost rozhoduje, že přijde doktorka, která je podobná její tchýně třeba. To je zajímavý. Stačí. Jí vyvolá ten pocit, není sympatická. Jasně. A to stačí, to takhle málo stačí. Takže to je dobrý zpracovat dopředu. Takže já pracuju tak, že vlastně nejprve projdu ten špatný zážitek, nějakým způsobem ho napravíme, necháme z toho odejít ty nepříjemné pocity, uvědomíme si, kde vznikly a prostě to tam vyčistíme, se takhle říká ezotericky. A potom plánujeme ten nový porod. Aby ona si uměla vlastně, když jdu rodit, tak by si měla umět představit, že to bude dobrý. Takže vizualizace. Takový nějaký, no. Ale zase s tím, že přijmeme to, že to tak nemusí dopadnout. Je to jako složitý. Že má přijatý. Hele, když ti přijde holka, která má největší strach císařského řezu, tak s ní budu řešit tohle. Jo, aby přijala, že to může skončit císařem. Chápeš to? Chápu. Že pak není žádný, jak se říká, odříkaného chleba největší krajíc. Ano. A já prostě řeším ty odříkaný chleby. Jakmile se ti čehokoliv ta žena bojí, projdeš to s ní, tak pověs mi, jak probíhá tvůj porod. Já můžu říct, jak probíhá můj porod, když jsem žádný nezažil. No, tak pojdem na to. A takhle si o tom povídáme. Je to krásný. Jo. Jaká je úspěšnost? Čeho? No toho, že to všechno dobře dopadlo. Dobře, měla jsem skupinu žen. Aha. Poslední to byla taková moje velká radost. To byly holky, které všechny měly trauma z jedné nejmenované českobudějovické porodnice. Dobře. A dvouleté děti doma. Všechny měly, prostě už to nechtěli takhle zažít. Jasně. Každá byla úplně jiná. A teď to vím, každá žena je úplně jiná. Čím chceš být úspěšný? Jak chceš řešit nějaký úspěch? Jedna byla taková úplně jako žena, s kterou bych se třeba normálně nekamarádila, pak jsem objevila, jaká je vlastně taky úžasná. Měla hrozně od rány. Jo, ženská, která si nenechala nic líbit. A představ si, že ona tam šla po druhý rodě do té budějické porodnice. Mm-hmm. A oni tam nejsou úplně zvyklí na nějaký jako vyhovování ženám, ale ona si to tam prostě naporoučila. Ona jim řekla, jak to bude. Takže rodila na zemi, tam koule nebo očima, že ona jim nevylezla na to. Řekla jim, že tam nevyleze za žádnou cenu. A úplně si užila tu svoji moc a tu svoji sílu, že se tam pohádala, že to bylo podle ní a porodila nádherně a je s tím porodem spokojená. Mm-hmm. Nerovnejme porod do nějaké šablony. To je ono, co uděláme. Když tady řekne Veronika Vojáčková, že rodila doma, že chytal manžel, tak my si z toho uděláme, že takhle je to jedině správně. Jasně. To není jediný, neexistuje jediný správný porod. Tady ta holka byla, vlastně pro mě je důležitější, jestli je ta žena se svým porodem spokojená. Mm-hmm. Tečka. Jo? Takže tahle holka byla strašně spokojená, protože ona vlastně si odžila to, že tu moc získala zpátky na tom místě, vlastně, když to vezmeš, ona se vrátila na místo svého traumatu a porodila tam podle svých představ. Mm-hmm. Úžasně spokojená byla, plná síly. Pak tam byla holka, která porodila poprvé císařem a bála se toho císaře a poprvé špatně kojila a bála se toho, že bude špatně kojit. A teď si představ, že ona porodila podruhé císařem a špatně kojila. No tak jak všechno se to stalo. No. A já jsem si říkala, že s ní musím natočit rozhovor. Protože to byl úžasný příběh, jako, jak to říct, o přijetí. Že já můžu podruhý porodit císařem a můžu podruhý jako nekojit. Prostě krmit dítě z flašky, ale nejsem špatný člověk a nejsem špatná máma. Já nejsem tady jako povinná. Nebo, víš, no asi povinná rodit krásně. Jasně. A nemáme nic zaručený, jako že se to povede. Mm-hmm. Já kdybych teďka rodila po čtvrtý, já naprosto nevím, jak by to bylo. Mm-hmm. A to je ten život. Život je právě takhle rozmanitý. Mm-hmm. Proto ta moje práce ze začátku byla traumatická, protože já jsem nedokázala, aby každá žena porodila nádherně a bezbolestně. Mm-hmm. Ale pak jsem si musela právě tohle uvědomit. Mm-hmm. A ty ženský mi s tím pomohly. A ona potom prožila určitou etapu toho právě. Hele, představ si, že to dítě, ona odmítala dát umělou výživu té holčičce druhý.
A prostě tahle úplně jako nadřeň, to dítě bylo kostnatý, a říká, já jsem to neviděla. Já jsem si lpěla na tom svým, že budu kojit. Prostě jsem měla tu svou představu. A byla jsem u doktorky a ta už viděla, že, jo, že to je špatně, že já jsem zaprý v nějakým oblouznění. Jasně. Jo, a že to dítě prostě za chvilku, já nevím, umře. Tak mě poslala jí na pohotovost. Říká, běžte na tu pohotovost, jestli vám řeknu, že je to v pořádku, tak já vás nechám bejt. Přišla na pohotovost, seděla tam ty čekárny a viděla tam ty problémové děti, které měly různý, že jo, věci. A říká, a tam jsem si to uvědomila, mě to docvaklo. Co já tady trápím svý dítě kvůli nějaký svý představě, že musím kojit. Hmm. A dala jsem jí flašku a jsme spokojení. Hmm. A mě ty příběhy úplně dojímají. To je hezký. Uh-huh. A porodila císařem, ale byla spokojená. Hmm. Víš, že to není jako, že budeš spokojená jedině, když... Bude, to bude tak a tak. To bude v koupelně na zemi u záchoda. Chápej. Chápu. Asi. A to je ono. To je ono. A jsou ženy, které... A ta spokojenost je taky zajímavý, víte, jak ty jako někdo remcá, i když má všechno jakoby perfektní. Není to jednoduchý. A jsou ženy, pro které tohle není. Tohle je prostě podle mě vědomý porod, nebo vědomá cesta k porodu, nebo vůbec k životu je právě, že přijímám jako cokoliv. Všechny možnosti jsou pro mě tady k dispozici. A já nevím, která bude. Já udělám maximum pro to, abych porodila hezky. Ale když to bude císařem, tak nejsem špatná a neudělala jsem. Není to pětka prostě. Je to furt jednička. Jako. Ty holky jsou úžasný, oni mě to tak jako učej. To jsou hrozně silné věci. No, tak to by byly ty porody. A co říkáš na současnou, na současnou tady, co? Situaci tady? Porodní. Jakoukoliv porodní. Současný tady. Porodní situaci si můžu vyjádřit samozřejmě. Je teďka víc porodů doma. Mm-hmm. Jo, jako to, na to nejsou žádný statistiky, to víme. Ale víš, že když jako by ti hrozí riziko, že bys tam chytil koronáč, že bys tam musel rodit v roušce, nebo takovýhle věci, tak radši rodíš doma. To ono se rodí i v roušce? Oni se rodí v roušce, no asi jo. Hele, já jsem o tom četla, že těm dětem pak klesají ozvy, no. Víš, že ta žena nemá dost kyslíku, tak dítě taky nemá dost kyslíku. To je postavené na hlavu trošku, co? No ale, aby ses nenakazil, ne? Jo. Čemu nerozumíš? Já nevím, já jsem do porodnic nikdy moc nemusela. No, tak... Uvidíme, kam to pospěje. No, to kam si myslíš, že to pospěje? Z porody? No, celkově. Tak se to všechno začíná od toho porodu přece, že jo? Ten svět tady. Tak kdyby ženy jako rodily víc doma, že jo? Nebo možná třeba to, že teďka nebudou mít to programování, takový ty předporodní kurzy, kde jim ty ženský říkají, jak je v pořádku, že si dají epidurál a že se tlačí takhle a že ležíme při porodu na zádech a že jinak se to nedělá. Možná, že to bude naopak ku prospěchu věci. Hmm. Jo, protože to začnou dělat prostě jinak. Ale obecně já nejsem úplně optimista. Nejseš, jo? Mm-mm. Jak to si nejseš optimista? Jsem realista, ne, Himo. No tak povídej. Jak to vidíš jako reálně? Jako. Reálně. Hele, já jsem asi to přestala nějak, jakoby, já ale ani nikdy neměla moc nějaký velký vize, jak ty věci budou. Já nemám žádný zvláštní schopnosti. Já si říkám, pro mě je největší úkol přijímat to, co je, tak teď. Jak to je. Mm-hmm. Prostě takhle to teď je. A to, že jsou zavřený, něco je zavřený a že do těch porodnic ty duly nesmějí, je vážně blbý. Ale jestliže to třeba zase ty ženy povede k tomu, jako víš, že mě vždycky ty věci vedly. Třeba zase pak nějaký, já jsem taková, že asi na všem najdu vždycky nějaké jako pochopení. To je to nejhorší na mě, no. Tak jo. A co si myslíš, že je láska? Láska? Tak to je ale překvapivá otázka. No, jasně. Jsem tady překvapení. Tady. Dobře, tak co si myslíš ty, že je láska? Myslím, že láska je jako... Já si myslím, že láska je jako všechno jako taková tvořivá síla, která vychází jako z toho člověka. Takový teplo. A dělá to nějak? No, dělá. Musíš se o to snažit? Ne. To právě to se děje. To právě se jako děje. A vychází to ze všech? No, jasně. A někteří si to ani neuvědomují. Víš? Jsem myslím já, to samozřejmě nemusí být pravda, ale to je moje vnímání jako. To si myslím, že láska je tvořivá síla, která vlastně z nás všech vychází. Protože bez lásky bychom tady nebyli. Když už jsme teda u těch porodech, si myslím. Já nad tím přemýšlím, jestli to tam musí nutně být. Hmm. Já si totiž myslím, že to tam úplně dneska moc není.
Jo, že by si lidi dělali dítě z lásky, oni to dneska hodně dělají, že to plánujou, že fakt? To počítávají, ne? Víš, tak tamhle už jsme byli, ne? Už to je mi těch 28, tak už bych měla. Není to moc spontánní tyhle věci dneska. Není, já u mě teda určitě nebyly, já to měla všechno jakoby. Už je mi tolik, tak bych měla mít děti. No já prostě, já jako to vnímám tak, že prostě jako od sebe, že třeba, jo, já si třeba zahraju na kytaru, víš, a hraju si takový jako pro sebe a vnímám, to je prostě jako láska, že to jako vytvářím to s tím, že to mám rád, víš, mám rád ten zvuk ty kytary, těch strun. A pak když přijdou lidi, tak mám rád přece, když, nebo jsem rád, když třeba jako to někomu může udělat tu radost, že to vnímá stejně tak jako já. Nebo když se spolu bavíme, jo, já sedím v gauči, sedíte tady, nebo kdokoliv, jakkoliv, kdekoliv, tak je tam takový, zastavit ten prostor, že ty lidi si něco jako hezky vyměňují, tak to taky jako vnímám jako lásku. Víš, jako takový jako vytváření vlastně, bez jakýchkoliv jako slov a tak. No, tak to vnímám jako já lásku. Takový splynutí vlastně s něčím, co mám rád. Já asi moc jakoby nechápu ten pojem. Nechápeš pojem? No tak... Inženýrka, chápeš? Jasně, no. Tak... Já asi vím, o čem mluvíš, jo? Takový, já to, asi to dojetí, takový ty okamžiky dojetí pro mě jsou asi, kdy se mě něco jako dotýká. A čím jsem větší, nebo je asi starší, bych řekla tohle hnusné slovo, tím častěji se mi to jakoby děje. Mě hrozně, já už jsem stará, bába, no dojme. A třeba včera tedy já jsem úplně plná zážitku, včera jsme šli na, v Budějcích je velikonoční hrkání a dělá ho divadelník Vítě Marčík. A už je to takový pán, má šedivé fousy a šedivé vlasy, nevím kolik mu je, on měl masku. A ono to je, že od tý, tam se takový strašný krvál dělá takovýma těma hrkačkama. Je to úžasný, jakoby impozantní jako divadlo. A na konci on udělal modlitbu. A ta byla právě potřeba pro mě, to byl ten okamžik toho hrozně hlubokého jako setkání, jo, a nemusí se to nějak asi pojmenovat. Přesně tak. Jo, no. A to jsou ty chvíle, kdy mě prostě tečou slzy a říkám si, ten člověk to s náma myslí tak dobře a tak jakoby od srdce to řekl. No, cítíš jako lehkost, takovou tu úplně, jak se tě to dotýká, jak je to takový hezký. Ale myslím si, že to nutně nemusí být při vzniku dítěte. Ne, já to třeba mám takhle, a to zase dobré, že to každý má jako individuální, jo, víš, jako každý to má. Ale jinak. Jsou lidi, kteří vědomě hrozně jako počínají děti, jo. Mám takovou kamarádku, říká, počali jsme kluka, máme kluka, čekala druhý dítě, bude to holka, počínali jsme holku, říkám, narodil se jim samozřejmě zase kluk. Víš, to mě baví tohleto, hrozně vědomí jako, takže to jsou pro mě takový ty jasně. Srandy. No, já to myslím prostě děláme tak, že... Děláme něco z lásky. No, jasně, no ale myslel jsem to opravdu tak jako, že... Já, že to myslíš dobře. Že když jako v té hudbě nebo v čemkoliv víš, tak když do toho prostě jako tu cítím to teplo a prostě to, že to mám rád, jo, tak vlastně... Máš něco nerád? No... Víme, jednoho člověka, jo? Jo, to, jsme to si jo, řekli. To jo, ale jednoho člověka... ale jinak mám jako všechny rád. No právě. To mám rád takový lidi. Že je to furt, ne? Víš, no. Jo. Tak jo, tak fajn, no. A co smrt teda? A ježiš, to je pro mě takový hluboký téma. Bacha na mě, hele, tohle nenadšínej. Dobře, takže má to být pozitivní, jo? No. Je to odvážné jít zrovna do tématu smrti. Mně umřela maminka, když mě bylo 17 a jí bylo 37. Jo, mozková příhoda, jak se říká, klepla jí pepka. A já od té doby, od té smrti hodně. Mně je jakoby, já se o ní vůbec nebojím jako přemýšlet a vůbec se jí nebojím jako dívat do očí. Pro mě je opravdu blízko. Až takovým způsobem, že já na ní možná myslím až moc, protože pamatuju si, ještě když se mi narodila Zuza před těma 13 lety, tak jsem si říkala, a stejně umře. Jo, to je všechno marný. Tak to už nedělám. Už jsem se teda jako hodně umravnila. Ale nebojím se jí. Jako nebojím se jí. Bojím se jí. Nebojím se o ní přemýšlet. A je to, podle mě, oni to taky častokrát říkají, že ten porod je takový, že tam přijde okamžik, kdy jakoby umřeš. Jo, ono umírá. Hodně z toho v tobě umírá při tom porodu. Už nejseš dítě, jo, narodí, hodně se toho taky rodí, vem to, vlastně no, tady to veme, tady to je ten koloběh. Ona umře, jedna část tebe umírá, ale rodí se někdo novej. Proto ty porody taky jsou třeba dlouhý a bolestivý, protože tomu se strašně bráníme. Ty nechceš umřít v nějaký jakoby formě, kterou znáš. Tam se sakra jako všechno mění, že jo, jako to miminko nezmění náš život. Všechno je jinak, že jo, od té doby.
A vlastně u toho porodu se rodí nová máma. Vždycky, u každého porodu se rodí nová máma. Takže tam máme to zrození. Ale taky umírá ten člověk, kterým si byl předtím. Takže to umírání u toho porodu, třeba seš tomu taky blízko. Já jsem zažila, to taky není pozitivní, zažila jsem porod, který prostě nedopad dobře. Jo? Já jsem přímo u něj byla. A ona teda, to miminko prostě se nenadechlo a zemřelo až 9 měsíců potom. A bylo to pro mě šílená jako lekce v tom, v té obrovské pokoře ke všemu. K té smrti, že jo? Že jak seš jí, jakoby, není to samozřejmě, že tady jako ho psáme. Jako je to, není to je samozřejmě, to že? Je to blízko, viď? Může to být klidně hned. A i u těch porodů třeba mi to hrozně pomáhá, ta pokora. Vlastně čím víc se jima jakoby zabývám a čím víc se okolo nich ochomejtám, tím větší pokora ve mně je. A musí si tam hrozně člověk dávat pozor, aby se nedostal do toho strachu. Já jsem taková povaha, já nejsem nikdy na nic připravená dopředu. Chápeš, jak se někdo jako žije v té přítomnosti, tak nechápe vůbec, že ho čeká. A třeba s těma porodama, s mateřstvím jsem to měla šílený problém, že jsem vůbec nečekala, že co to jako bude. Vůbec jsem to neměla představit, asi nemám představivost, to je ten problém. A teď s tím jako stářím, to je zase další věc. Já jsem vůbec nebyla připravená na to, že to třeba jako, že už že jako tam budou nějaký projevy jako ve 40. Ta 40, to je peklo. To je peklo. Fakt? To nikomu nepřeju. Ne, tak jsou lidi, kteří jsou na to připravený určitě líp než já. Ale moje máma to vždycky říkala, že stará nebude, víš, a fakt umřela mladá. Takže si na to musím dát pozor. No, to je vlastně celé, ne? Jakože prostě nějak si to sobě nechtěla prostě být stará. No, jako... A já když pozoruju starý lidi, já na tom taky nevidím nic hezkýho. Řekni mi 3 výhody stáří. To... No povídej. No, to já nevím, já ještě nejsem starý. Jo, ty jsi o tom ani nepřemýšlel. Ne, já jsem furt mladej. 3 výhody stáří, že se ti pak bude líp chtít, víc chtít umřít. já jsem prostě furt mladej, já mladej umřu asi. Je, tak to taky věc. No a to moje máma taky, vidíš? Chci, aby to tak bylo. No. Jakože umřeš mladý, jako vážně mladý, nebo že se budeš cítit mladý? No, že prostě jako se budu cítit jako mladě. Jako, jako, takže bude ti 80, já budeš mladý v duši. Jako. No, a kolik bys mi typla třeba? Teď, no 80 ne. Ne, tak svádě, kolik mi typneš? Ježíš, mladé zase urazíš. Ne, nebudu. Já od určitý doby já to nepoznám. No tak svádě. Já to nepoznám. Ne, to si vymlouváš teďka. 33. No vidíš to. No. A je ti? Tak. No, to ti neřeknu, 60. Ale... Ale 60. Ale no ty pasto, tak. Minimálně o 4 roky. 29 je? No, takže ses urazil. Ne, vůbec. No tak je ti 37. Vidíš to? A takže netipuje. Takže, vážení přátelé, my se s váma loučíme. Zavřít oči. To se musí? No, jasně. A co se pak stane? No, uvidíš. Vyrazej mi zuby. Zavřít oči a nastavit dlaň. Ježišmarja. Tak. Fuj. Žabone. Tak. Dík, jak to cítím. A ještě tady nemám ukulele. Ještě závěrečnou. Ano, závěrečnou. Konečnou. Takže vážení přátelé, tohleto byla Veronika Vojáčková. A my jsme moc rádi, že jsem za náma přijela i se svým manželem. Ano, manželem. Tak se mějte krásně! A ničeho se nebojíme.